Takže já jsem přišel udělat takový challenge. Challenge, musíte mi tu výslovnost. Challenge, jo? Č-L-N-Č. Challenge. Jo a prostě počkejte. Ty vole, dneska jsem jedno cigárko po ránu. Kafíčko nemám. No a prostě jakože, jako mám jako čest, jo, ještě jako na Pavla, pořádně na čuráka. Jo. Mám video pro Pavla, že jsem se učesal na Pavla. A jako mám tady bramborový salát. Tohodle jahodu. To Pavel nezná, to je citron. Tak česnek. A mazanec. Vodní maminky. Ale to je jenom poznámka, taková poznámka redaktora. Jo, takže co vlastně mám žrát první? Co žrát první? Dejme tomu česnek. Dobrá. To nejde. Citron. Tam by stačilo. Ani kapka. K tomu trošku ty jahody. On by se posral. A ten mazanec od mámy, jo, jako je to fakt je to jako fakt mazanec, jo, jako já možná jim cukrám. Jako je to mazanec. Droga mała. No, k tomu ten salát. Snapko lepší na škodu. Super, asi dobrý. A trošku tady Božkov spice, jako spice. No jo, takový švejdoběc tam na obrázku. Takže se vysníte ještě. Dejme to jahodu. Bastardi, ale týst nebudu. No a možná, že to stačí.